už chápu, neodpustili ti, viď? Poslyšte, všichni děláme chyby. Vzpomínáš, jak jsi ze stránek učebnice starodávné magie udělala hnízdo? Nebo když jsi nad vchodem do ložnice upředla pavučinu? Nestihli jsme test u Floriana. A nezapomenu, jak jste se vy dva rozhodli, že hrnec na polévku je skvělou vířivkou. Všichni si zaslouží druhou šanci, nemyslíte? Ale no tak, vždyť mluvíme o Batyviksovi. Já přítele mívala a teď tu není. Lásku slíbili si, ale zmizela. Vzpomínky jsou krásné, v hlavě uvízlé. Sny si kdysi snili společné. Musíme žít, žít, žít život spolu. Protože bolí, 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 když tu nejsi.